Wow, my jmenuji Hilves, no já jsem u dalšího videa, máme tady nové video a máme tady video z Eggwarsů společně s Marvexem a s Morim. Ahoj. No, nazdár! Mori. Nazdár, jak pár! Lomeno ban, Mori. Jsi všimnul jména. Je šulin. Ale já nemám minimapu zaplou, tak už jsem si ji zapl. Je najednou taková pravda byla odhalena tady. Při mým přenosu, který točíme online, offline, jakoby. Teď jste úplně, dělej, kámo, zklamali, vy jste zklamali výkon, kámo, moje všechny faninky. Já bych chtěl, že nejste zvuky z Minecraftu a jsem na sebe fakt hrdej teď. Stáv, Mori, dělej. Už to to trvá, Mori, dělej. Jo, už tam budu. Dobrý, už, jsem tam. Znáte takový to, když slyšíte nějakou písničku, kterou znáte a slyšíte podle doby a strašně vám ujízne v hlavě. Mori, zdrhej. Jo, znám ten pocit. No. Třeba, já jsem gay, jsem gay, jsem teplej. Znám. Aha. Hej, ale vy to můžete zpívat, vy oba dva máte přítelkyni, takže jakože to, ale... Já kdybych to zaspíval. Když jsem ještě býval malý knut, kluci, já měl jsem. Bez tak, hoši, já jsem takhle odhalil velký tajemství vaše, vy bez tak máte ty holky jenom na to. Jenom na to, abyste to zakryli, mě je to jasný. Kámo, my to říkáme reálně v každém videu tohle. My říkáme každém videu, že jsme se plili ze stejné flašky a tak dále. Myslím, že v jednom videu jsme jich změnili ty naše sexuální praktiky. Ne moc, ale myslím, že jsme... Mori, upgrade to prosím tě, jo? Za 15, za 15. Naše 3. No tak naše 3, ne? Na 3 máš jeden. Tak díky, máš jeden, ty socko. Pomáháte, nepomáháte vůbec. Jo. Dobrý, tak aspoň to upgrade. Nevím, kdo to byl, Marvex, Mori, Marvex. Ten byl já, ano. Mě strašně ptají, jestli jsi z Minecraftu. Já je zase neslyším přes vás, takže to je v pohodě. Ale co si stěžuješ tady? Já si nestěžuju. Když hráč nás tady máš? Jo, diťo. Diťo, diťo, přesně. Myslím, že někdo bude vyhledávat Marvex a Mori, jak spolu točí na jednou boom, Halo video. A Halovec úplně stonks na tom účtu, na tom PayPalu, úplně peníze. Co? Ne. Prosím tě, Marvex. Já bych se mu vrátit z jeho těho $800, pak si někdo 2000. A Halovec za měsíc. Dnešní Bedwars video je sponzorováno Rage Roulette, odkaz v popisku. Kolik ti dali, hele? No, hele, to Ferrari jsem si koupil tak jako za našetřený peníze, jako z fondu, co jsem to měl. To jsem sám vydělal, sám. Jo, jsem sám na poctivě. YouTube, já jsem chodil do školy, pak na brigádu, pak jsem točil a hoši, koupil jsem si nové za měsíc práce, si skoupil Lambo. Ty koko. Kámo, ten týpek, on má cheaty, ne? Já mám třeba nachystaný prostě snowboard. A 2 roky už jsem nebyl. Minulý rok mi to nevyšlo a teď jsem měl ty záda a já, vole, prostě na ten snowboard nemůžu. Ber to pozitivně. Jo, přesně, ber to pozitivně, Marve. Mami, už běžím, synu. Jo, víš, aspoň až bude další zima, tak budu mít pěkně tuky na zásobě, kámo. Ale vem si, kolik jsem musel utratit za to jídlo, ty vole, jo? Ty bys o teď chtěl vysportovat, to nejsi si protej. Ne, asi jako je pravda, že já si myslím, že můj největší výdaj měsíčně je jídlo a alkohol. Jako tyhle si dvě věci, ale reálně můj taky, výdaj. Reálně můj taky, ty vole. A já, no to mlíko je dobrý. Mě Varvej zposílal naposledy, tyve, že tam měl alkohol, ty vole, měl na sobě asi 20 panáků, takže jako... Já čupita, jo, oni nás tam vyhodili za to, že jsme je rozbili potom. Tak. Ono to spadlo. Kámo, musíme zničit ty zelený, oni jsou šmejdi celkem. Já je nemám rád. Už to máš upgrade, aspoň Mori na maximum. Zelená je tráva. Ještě pět potřebu, fotbal vypadni. To je hra. Ne, Marve, nech tam Moriho a pojď se mnou na ty zelený. Ukrad mi diamant. Jen ten vyhrává. Obránče na nás si pozor, dej rychlá klička, ať si ztracenej. Hej! Já jsem se lehk, když jdeš debil. Já jsem se normálně cuknul. Pěkně, Marve, pěkně s tím brutem tady machruješ. No, tak a pojď, no, jdeme celý, dál. Kámo, no mé, celý dvě strdička. Ty koko, cítím se úplně jak za mlada. Hele, červenej. Já stej dám hranolku. Ty krás, on nejde. Jak jsem vyhejkl to hej, tak jsem z těla vydal hrozně moc vzduchu a zamotala se mi hlava normálně. Pojď, jdeme na ty zelený, Marve, radši. Je to prostě mi staří lidi, to je strašný, kámo. No spíš já vem si, já jsem vole, starý. No, starý tlustej, vole, dohromady, to je do prdeli, vole. Vy, hej kámo, ale, vem si, já jsem starý, tlustej, což znamená, že mám horší imunitu. Moc a za mě si letím do Asie, chápeš? Já umřu. Marve, proč jsem tady sám na těch, u těch zelených? Já totiž jsem neřekl, že jdu na zelený, já sbírám diamanty. Já jdu na střed! Pěkně. Hele, Halovi se teďko umře, já bych mu rád pomohl, ale mám dost diamantů u sebe. What? Já jsem ho jaksi zabil, kámo, ale zabil jsem oba dva, oni nemají věci teď, kámo.
Teďko bys tam mohl naběhnout upřímně. Počkej, však ten typek tě zabil. No ale já jsem ho taky zabil. Prostě moje jsme se zabili navzájem. Moje hlava je velice zmatená. Marve, naběhni na ně rychle. Já tam běžím. Ale já kupuju věci, kámo, v klidu. Hej, nestresujte úplně zbytečně, kluci. Mori, běžím už, jo? Běžím. Drž se. Buď silnej. A nemají to na obestavný... No! Nice, pěkně, Mori. Pěkně. Nemají. Hele, dobrý, jde sem. Školní budík. Tež, mej, do mě ještě schodil. Nice. Já jsem... Dobrý, jo. Hrdina, do mě schodil a ten Mori. Hrdina, hrdina, hrdina. Pěkně, Mori. Hrdino. Já se tady chviličku pobudu na těch diamantech. 4 diamanty, já jsem teda šetřil na dupáč, ale dám ti to, protože gear je teďkon důležitější. Díky. Kámo, no to pěkně ničí. Kámo, jdou na střed, ježiš, já jsem asi tady jsou další 3 diamanty, nějaký blbeček, který bych na střed tady vyhodil, tak tady máš další 3, hejle. Díky, to se nebyla ten blbeček. Ne, fakt ne. Tentokrát ne. Já myslel, že to byl Mori, tak proto jsem to řekl. Kámo, pomoz mi, prosím tě. Klidu, vole. Jaký blbeček vyhodil tady ty YouTube. Ale pro tebe jsem pan blbeček. Ahoj! Když ty na mě ani nemluv, Mori, za to tvoje jméno. Fakt trapný jako. Já jsem 12 diamantů, tak... No tak to samozřejmě, jo. Nechcete mi někdo třeba pomoct tady? Já bych rád, ale já mám strašně moc věcí, hele, pojď sem. Počkej, já jdu taky, jo, ty máš strašně moc věcí. Drž to. Vyžde nás oranžovej! Myslím, že přišli na to... Hele, dej tam normálně nějaký dip, jak tam chtěli Rusák z AKčka, dej tam... Jo. Taková mladička, Hale je gay a jde. A, víš co, Hale gay plus 2. A jo, plus 1, plus 2. Vidím tady nějakou drsnou pravdu, kluci. Vidím tady... Co, jako? Přímnost. Ne. Vzhledem k tomu, že Halovec je jediný nezadaný kluk z naší bandy, z Hmkru, tak jo. Je to asi jako nejméně pravděpodobné, protože my to skrýváme, my jako o sobě říkáme, že jsme teplouši, to je normální. Hele, Marve, a myslím, že je to Marve. A poslouchej, a co ty víš, třeba já neodhaluju ani svůj obličej, tak co když mám nějakou a neodhaluju to jenom, protože nechci, aby o tom někdo věděl. Tak možná. Hele. Hele, to je ta holka, tak oškrivá, že se za ní stydíš. Jsi demen. Watch us, hey. Dek nám. V pohodě, hele, v pohodě. Mori, koukej, jo, Mori. Jsi jak slepice. Mori. Nic se nestalo. To nevadí, ale odřízl jsem cestu. Super taktika, vole, no. Já tě moc chválím. Ale Mori, buď ticho. Ale kluci, já mám lepší taktiku, já mám lůb. Ty bys si tím nenaložil líp. A oni jsou pusís, takže já takhle. Snipe. Nechte mi taky něco, kámo, prosím. Sorry, na. Já fakt něco mám. A pak kde je tady žebrak? Snipe. Já jsem ti předtím dal 12 diamantů, drž pičku. Ale, co ten vulgarismus tady? Pojď, Marve, jdem na ně. Nejdu, on má speedku. No já taky. Ale kdybyste holky věděli, hele, pište Halovi na Instagram, teď vám byl přesně před obrazovkou. Taky můj. A Marvexu jste nepotřebujete. Ten tvůj, hele, já ten tvůj nemám, Mori. Já mám taky pocit, Mori, že to, že máš možná výsledujících než já na Instagramu, ne? Kolik máš? On má nějakých 48, ne, Mori? 59 máš? No, 59 tisíc. Já mám asi? 46 tisíc. A já 11, čus. No jo, takže když je tam ještě nesledujete... Ne, nedávám. Ale oni tě jako lidi. Ale dával, ale dlouho. Já jsem tě do té době sledovat, víš, tak já já už jsem mi tam fakt dlouho nedal Minecraft fotku. Kluci, někdo tady jde. Jo, ale na mě jdou dva ty fialový, takže... Dobrý. Mám ho, dobrý, nice. Je můj. Je tady druhý. Oni nás zničili. Nevadí, no. Já bych jenom chtěl říct, že bez těch zvuků je to fakt voprus. Já bych jenom chtěl říct, že je úplně k ničemu, jo? Jo, a co ty? Ty tady taky běháš, kámo, ty jsi ho ani nezabil. Já jsem tady zabil teď dva. Ne, ty jsi ho ani nezabil, já jsem zabil toho jednoho. Kterýho byste měli, já jsem ho dodělal. Aha. Protože mi nás jinak zničil, víš? Zabil jednoho, no prosím. No a já jsem zabil taky jednoho, takže jsme si kvit, takže Marvex vlastně nic tady neudělal. Jo, ale ten Marvex uhlásil, že nás útočí, ten je vlastně úplně gol. A jo, ne, ale fakt jako má pravdu, kámo, on nás varoval, bez něho bychom byli nahraný. Pozor. No a stejně jsme byli nahraný, ale. Asi. Hele, kluci. Kolik nás ještě žije? Počkej, my už jsou jenom poslední dva týmy, tak musíme na něj uši. Já vydržte. Já ještě našetřím. Prostě počkej, ne, Marve, počkej na mě, počkej na nás. Já si jdu našetřit ještě na ten gravity granát a jdeme na ně. Tak, mám na to. Mori, nespívej. Morty, přestaň zpívat, fakt už. Já ani nevím, jestli někoho trefím s tím lukem, protože to nedělá cink. A jo, to je pravda, kámo, to je pravda. Co tady děláš? Cink, vedle.
Tink. Počkej, kudy mám jít? Správně, tink. Asi jo, doufám, že jo. Tink. Jo, už vás vidím, vidím nějakého geje tady přede mnou. To jsi ty, vole. Že jste šulini. Hej, gej, dej, high five, pojď, ruku na to, počkej. Ne. Já nemám ruku. Hej, Joši, tak jdeme. Já nemám ty ender perlu. No, Marvex a já máme, pozor. Ani si nehyl, to chudák. Dám nebo ne? Dám, já jdu. Na teď. Ty, já jsem to pokazil, Marve. Musíš ničit, nič. A já mám hrozně málo ještě mimochodem. Musíš ničit, nič, já budu krejt. Ničím. Jak za mladá. Já budu mrtvej. Nice. Ladies and gentlemen, we got him. Kámo, já vůbec nevím, co se děje. Mám ho. A poslední někde. Zdrhal? Ne, on je tady někde v base, podle mě. Bude tady někde schovaný. A já. Byl stále. Tady, mám ho, Marve, mám ho. Mám ho. No. Yes, nice, GG. Nice. Pěkně. Nice. Hoši, schválně mě zajímá, kolik jste měli killů. Zjistíte to tak, že skončí hra? Tak jeden, dva možná. Počkej, já si kouknu. Já taky. 9 killů jsem. Máme tady další hru, bohužel jsem tady mohl začít, protože ty dva dementi. Jsi tady. Takhle, hrdej na to nejsem, ale maminka mě učila nelhat, tak mě učil Mori. Kamo, když prostě máš sexy přítelky, tak jako co můžeš, vole, jo? No, nikdo se nedozví, co to bylo. Dobrý, Joši, oni nás tady jako totálně odřízli mimochodem, jo? Prostě tady postavili velkou čínskou zeď. Můžeš mi říct, co jsi jako zbíral jsem jeden diamant, čekal jsem na diamanty. Mám taky jeden mimochodem a to jsem tam byl jenom chviličku. No, já jsem tam byl taky jenom chviličku. Máš ty? Já už nemám nic, já jsem to vyhodil. Já tam jdu znova totiž, víš, já jdu obětovat život pro nás, Mori. Počkej, ty jako vyhazuješ diamanty, to by není pěkný, my bychom to potřebovali. Vždyť jsem to vyhodil k nám, teda u nás. Oranžový mají cheaty, my nejsme Není orange pomeranč náhodou, proč to nepíše česky? Mně přijde pěkně ošklivý, že na českém serveru, tak lidi píšou anglicky, mně to nepřijde vůbec jako v pořádku. No tak oni se chtějí vzdělávat, víš co, každý se chceme vzdělávat. Kluci, já bych chtěl rozvinout konverzaci, diskuzi o tom, že bychom měli mluvit česky či slovensky na československém serveru. Co si o tom myslíte? Podpoříte mě v tomto mým názoru? Well, I don't know. A v českém videu můžu mluvit anglicky? Jo. Tak budu tě volit. Mori. Ano. Jseš mrtvej, nebo to byl Marvex? To jsem byl já, vole. Aha, a já mám 4 diamanty, už se bude po mně týpek. Já jsem měl taky 4 diamanty, prosím, bych chtěl podotknout. Mhm, tak já budu asi mrtvej. Nedá to říkám, ale je to tak. Generátor. Hele, Morty. No. Pousta lidí u posledního videa nám říkali, že jsme byli ošklivěni na Hale a měli bychom se mu z hloubky srdce omluvit. Jo, šup. Takže já bych chtěl jenom říct, veď dopíše Hale. Ty jsi zmrt. Ne lidi, my si tohle děláme srandu, to nemůžete brát vážně, ani Hale to nebere vážně. Jde na nás? Kámo, dobrý, tak já jdu do něj, pojď sem. Kámo, já mám málo strašně. Kámo, nechci zemřít. No, no už dobrý. Jděbna, tady máš jablíčko ode mě. Ne, já chci stejky. Já jsem Adam, já jsi Eva a já nejsem, já jsem jablíčko ze zakázaného stromu, víš? Já jsem věřící, chápeš? Já ty jablka nechci. Jo. Na. Ale pokud si věřící, tak by si to měl vzít, protože pokud si to nevezmeš, tak se ten příběh nestane a tím pádem se nenarodí Ježíšek a nenapíše se Bible. Mori, takhle nemůžeš předpsat dějiny, to je moc krutý tohle jako. Kde jsou ty jablka? Tady máš jedno jablíčko, na. Počkej, můžu si jednou kousnout já a jednou ty? Počkej, to je fakt nechutný. Kámo, týpek si nehytl. OK, tak dobrý no. Ale Sofie, kámo, já nemlátím malé holky, ale já si budu muset. To je takový to, když se s přítelkyní dělíš o stejnou žvejkačku, ty vole. Dobrý, tak ne, ona zmátila mě, jsem mrtvej. Nebo takový to, když jdeš po štěrku a dělíš se o jednu žvejkačku z toho zemí, vole. Co? To máš potom ze žvejkačky čupky. Ale na, tady máš nějaký věci, já jdu na střed, jo? Jo, já tam jdu taky. To bude vždycky naše horda. Počkej, musíš, Mori, musíš. Škrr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 
Zabiju toho týpka. Základem toho se zlepšit ve své demenci, jestli to přiznám. A já si přiznávám, že jsem prostě neandertálec. Na svý demenci udělali kariéru, vole. jako jo, no. Tip, tak a co, že děláte? Marme, dělá to. Máme už diamanty na maximum? Ne. Mám 10 diamantů, chci, pojď sem, A ten mori prostě full iron, kámo. Tak já no, ne, dobře, není. Iron. Dobrý, než hnedka na mě. No, tady to máš a běž zpátky, já tady zatím budu na tom středu. Už běžím. Tady dokud jsem, tak tady budu. Tak jo. Protože co? Hrdina se pozná, hrdina se zná. Dokud jsem, tak tady budu. Č
Čus. Já jsem to asi nepochopil. Ale já bych jenom chtěl omluvit svoji neschopnost, kromě toho, že jsem absolutně retard, tak jsem dneska nespal, takže já jsem takový jako trošku... No, Marvex dneska hraje hashtag na killa, víte co? Znamená? To asi nechápu. No, že seš v base, upgradeuješ a defendíš. A koukám na YouTube. Jo, přesně tak. Já tady jsem u toho jim, takže... A já jedinej... A to nehylové, ale nehylové dupe. Hej, kámo, Excuse me, what the fuck? Ale kámo, tak já jsem si koupil jídlo. Najednou už si nesu takhle hezky s talířkem to jídlo do pokojíčku, jakože se tady kouknu na mý video od Majka i pána, bude sranda, dobrý ty vole, a najednou Marvex. Ahoj miláčku, nejdeš slava, tak jsi, tak jo. Ale dobrý Joši, když teda vy tady děláte tady ty ostatní činnosti, tak já bych se mohl soustředit na hru, protože to totálně nedávám a vůbec ani nesnažím, takže mě to celkem štve a nevím, jak se dá do toho tryhard módu. Nějak mi to nejde dneska. Ale ty lidi nezajímá hra, ty lidi zajímá ty naše vtipy právě. No jasný, ale tak by bylo dobrý, kdyby jeden hrál a dva vtipkovali, víš co. Kdybychom mohli jenom obestavit bejsku a jen si povídat a podle mě to video bude mít stejný dosah, jak kdybychom vyhráli, kámo. Lidi, znamená, pokud dáte 15 000 lajků, tak to uděláme. Kámo, tak to nic, no. A ti lidi úplně, to 15 000, tak nemá cenu ani klikat na ten like. A ty lidi 14 000 fake účtů, kámo. To by bylo hodně velký boss. Mohla bys dát like Halovi, jak tam by natočil video z Inverse. Já třeba nevypustím, spustí asi nic seriózního, když natáčíme. Berte to tak. Počkej, Marve. Jeho přítelkyně je hezká. Marve, takže tím pádem. Tam je Marve. Moment, he knew. Já doufám, že tohle video nevidí moje přítelkyně. Hele, doufám, že tohle video nevíde. A teď na mě kouká s fakt blbým výrazem a mám strach. Hele, já si myslím, že stejně to tam diváci pošlu, takže do toho. Ale jsem nic neřek. Kamo, můžete mi pomoct za tou středu? Ježiši, klídek mory, jsi říká agresivní. Kdybys nebyl opise a řekl mi, že fajdíš na středu, tak mě neudí se rozhrano! Já jsem zemřel, teď se vybavuju, ne, tak si uklidni. Pane bože, to je agresor, kamo, fakt. Jsou strašelou. Kurva, rupne ti cévka v hlavě! Už mi rupla. Kamo, oni jsou sice low. To je to moc hlavu, kamo, to normálně neskočím tady ten hnusný jumble bay. Dobrý, už jsem to skočil. To je začáteční, víš? Jo, to jo, no. Kamo, já nemám to. Marv, ten je pro mě. Hele. Já mám tady, mě tady nějak gangbang na střed, abychom třeba pomoct. Jo, já běžím, ale neměl jsem krumpáč. Mori, vem krumpáč a pojď na střed. Už běžím. Marve, kde jsi? Jsem u tebe. Někde. Hej, to je prostě nemáč! Kamo, jsou tady tři zelený, já budu mrtvej, Joši. To nedám. Já už běžím. More, já budu potřebovat hodně. Kápeš, že tři zelení, já bych chtěl říct... Jsem mrtvej. Můžu to říct? No. Já bych chtěl říct, že tři zelení byli na středu a místo toho, aby ten oranžový, který běžel k zelený, mě nechal, tak mě schodil. A já jsem přišel o možnost zničit zelený. Kámo, takže tak to... pokud prohráme tu hru. Kámo, já jsem se aspoň snažil schodit, co ty tam děláš v té base, akorát se tam, jo, schodil, co? Aha, a druhýho taky. Počkej, jo, já jsem oba dva jednoho si, jo, a jak to, že já tady vidím jenom, dobrý, už jsou tam dva. Tak to bylo vystřihnutý, ne? Přesně. Pusu hejle, tady na sebo tvář. Ne, pusu, dělej, fuj, jdi pryč, já tě říznu do tý tváře. Já dám, počkej. OK, žlutý jsou zničený. Úplně mám to. Hele, Mori, půjdeme někam společně. Lonely, I'm Mr. Lonely, I have nobody. I can like Victor, Victor is dead, oh my god! Ty bys mohl dělat normálně kastra, kámo. Jdeme, nabehneš, oh he's rushing me, oh my god! Jdeme, pojď, jdem na ně, ne? Máš krumpáč nějaký, Mori? Krumpáč, za deset tích tam toho. Jo? A on bude mít, on nás chodí, ou, Mori, je to na tobě. Hele, to, že na nás nabíhají dva zelení, je v pohodě nebo špatný? To je hodně špatný. Mori, vrátil bys ses? Už jenom jeden. Já tam naběhnu jako pokusný králíček, jako ovečka. On má explosiv. On se schodil. Neschodil. A dává si zlatý jabko, kámo. Jeba. A odkopává to. Mám ho, nice. Já tady fakt ničím, já tady co ničím. Marve, než ty mě, počkej na mě. To je doska svojí, ne. Kde seš, blbečku? Já nevím. To je dobrý, no. Ale to je těžký potom. To je dobrý info, já nevím. Taková ta, co vypadá jak čuránky na sněhu, nebo taková jak tráva, nebo... Pohodě, už je to zničený. Nice, takže jak čuránky na sněhu. Já jsem prosím spadl se všema věcma, který se sbíral půl. Ale jako, hele, byl jsem dneska na tom filmu v síti už, jo? A viděl jsem tam, sice ne s koněm, ale se psem, takže... Basic. A pamatuješ si to? Takovou tu stránku, jak bylo homotečka.com?
tam to, ne. Tam se to... Tam oni navštěvoval každý den, mimochodem. Tak, takže víš. Jak se smíje, kulišácky. Jak kámo, na tom jel každý, vole, jako. Jako, ale ona byla chytlavá ta písnička a ty jsi se nechal třeba minimalizovaný a po 50 spinek ti to napsalo, oh, you're definitely gay. Teda doufám, že nejsem jediný, kdo to nechal. Dobrý, hoši, jdou po mě dva zelený, možná bych potřeboval pomoc na midu. No to je blbost. Já nemám větší. Nebuď agresivní zase. Ale já nemám blbec taky věci, jeden. Špatně. Já ti dám. Já myslím, že už proti nás bývají pouze zelení, kteří jsou poměrně obtížní na zabití. To jsou, když jdou po mně a jsou dva a oni hlavně hrajou týmově marve, víš? Což jako u nás chybí. My prostě jdeme sami na mid. Já hraju týmově sám se sebou. Aha, červený je zničili. Dobrý, ale tady, já jsem tady ale týmově s tím, s Marvexem, my nevíme, kde jsi ty. My braňme vajíčko. No ale, Mori, ty jsi tam taky předtím šel. Man, počkej. Berari, dobrý, zabil jsem kamouši, jdou na mě. Jdou na mě. Can you tell me where you are? Hoši, budu potřebovat možná pomoc. Hele, cože jsi říkal? Že budu potřebovat pomoc. Kde? Běžím tam. Jeden je u červených, jsou teď rozdělení, takže dokud jsou rozdělení, tak bychom je mohli zabít. Vole. Ale tak já jsem tam šel, že protože jsem zdrhal před tím jedním. Však jsou naživu jenom zelení. No teď jo, ale ten jeden je u červených, zelený. On mě tam přišel zabít. Já ho tam vidím, on na mě kouká. On se portl ke mně. Fakt? Jako Enderperlou? Zničil. Jsi mrtvej nebo co? Já ho zničím, vole, no. On mi ho vyžral. No já jsem se posral. A nebylo to stop. A kde je ten poslední kámo, ten JJJCZ? U červených jsem ho neviděl. JJ? Bude u zelený. Cože? Hele, už vím kde, uvidím ho na minimapě, pojďte za mnou, kluci. Hele, ten editor si dělá zadarmo, neříkej, že je hajzl. To neříkej. No takže omluv se mu, dělej. Tak mu ještě ližu nohy. Přesně, já mám týpka, který mi dělá miniatury zadarmo a taky, no jako nedělám to, co jsi řekl, ale... jsem mu vděčný. Mě taky dělá týpek miniatury zadarmo. Oh, kam on má explosive bow. Běž prosím tě, běž. Dobrý, běžím. Skap! Je tady! Skap! Máš ho? Já se spadl! Yes, GG kámo, pěkně máme pojď to. Pojď high five, easy. A já tady padám do voidu kámo. Nice. Já tady padám do voidu. A ty moje rodiče, kurva, mě jsme dát radši ten potrat, ty vole, ty 20 000 do toho měli investovat. No nic, já si myslím, že pro dnešní video to bude stačit. Jdeme k YouTube buttonu, ne. Předvedli jsme tady, ne žádný YouTube button, Mori, máš smůlu. Jo, nemáš smůlu, no tak ty k němu běž, máš smůlu. Mori, ty nemáš YouTube button, že? Ne, nemám. Já taky ne. Mori, jsme ještě dva, nebo? Ne, ticho buď. Já tady moc krát děkuju za zlevý to dobrá. I když jsme hráli hrozně špatně, tak jsme to vyhráli obě dvě hry. Takže já moc krát děkuju. Sound muted. Za sledujte toto videa, pokud se vám video líbilo, určitě nechte like, odběr, zvoneček, popřípadě to triko sdílejte, dole v popisku máte Instagram a v názvu máte kanály Google, tak se určitě k ním mrkněte a děkuji vám ještě jednou moc, mějte se a zase u dalšího videa, zatím čau!